Dámy a pánové, my dneska se vrátíme k mé nejoblíbenější, nejúspěšnější a taktéž jediný sérii League of Legends Champion Marathon. M jako maraton. Takže ještě, co nás teďka čeká za čempa? Maraton se netočil asi rok. Nunu N. Villamp. OK, dámy a pánové. Tak jdeme na to, chlapci, já budu muset natočit intro, OK? To jsem hrozně dlouho nedělal. Jsem učesanej? Takže zdravíčko, zdravím vás, chlapci a děvčata na YouTube. Já bych vás chtěl přivítat po roce na Champion Marathonu, dámy a pánové, mé nejúspěšnější, nejdelší a tedy jediné sérii. Chat mě hrozně rozčiluje. Čili vás tady vítám, dámy a pánové, byli bych vědá, chlapci, kdybyste dali like na ten Champion Marathon. Pro další díl Champion Marathonu tady na tomhle videu musí být 600 000 lajků, dámy a pánové, 600 000 lajků, takže dejte like, dámy a pánové, na YouTube, opět vychází videa po extrémně dlouhé době, takže tady musí být 600 000 lajků a natočím další Champion Marathon ještě dnes. Klikněte na like, já vám ukážu, jak se to dělá, ok, tady dole kliknete na tlačítko like, ok, tak na to kliknete a je to tak, takže dámy a pánové, děkuji moc za sledování a my se vrneme do hry, dámy a pánové, čeká nás Nunu and Will Lump. Dobrý intro? Mám to natočit znova? Nebudu to dělat znova chat, prostě, jak se říká, kámo. To první vyjde, to druhý zajde. To jsem nikdy neslyšel, no protože jste z města chat. U nás nevím, jestli se to říkalo. No je chat, musíme to Nuna. Ok, oni mají, kámo, hodně velký counterpicky do Nuna. Nevím, jak se budou ty runy, kámo, já jsem píčus. Jsem to měl, kámo, ukázat. Kolik dáš čempů do maratonu? Chat jenom jeden, protože já z toho chci udělat, chlapci, pravidelnost. To znamená, že chci natáčet každý den, vždycky na začátku streamu. Musím se, chlapci, zdisciplinovat. Ano? Ne. Děkuji. A my, dámy a pánové, jdeme hrát. Ještě jednou teda zdravím všechny na YouTube hoši. OK, enemy proti nám hraje Ezreal, takže kámo, to je stream sniper. Nikdo nehraje Ezreal na midu než já. Nikdo. OK, chat, takže jdeme na to. Zajímavý skin. Oh. Noč! Nice, mamo! Vrf! Měl jsem koupit Dark Seal, kámo, nekáž jsem cípl, do píče, já jsem kokot. Jedeme! Easy. No flash. Můžu taky počítat, že tady bude ten kej. Velice zábavný s tím snipovat. Janko Panko, no jasný. Maruňáč, no jasně. Boom. Nice. Pušujem. Hnedka dáme swap a jdeme na mid, protože nemá flash. Nejlepší jungler. Nice. Okay, nice. Sledujte, chlapci, jak to odruštím, sledujte. OK. Já si o ní vůbec, on vůbec neví ten Ezreal, že já jdu zase na něj. Jdem. Ne. Du. Oh, nice. OK. Oh, nice. What? Reporty jungler, to i... Kam měl Redko, ten Kane nebo ne? Měl nebo neměl, kámo, ten Kane Redko? Pš. Hoj! Ok, jdeš, doš! Moc! Oh shit. And Ezreal is victorious! Nice. 8 stacků, chlapci. 8 stacků na Dark Sealu. OK, kamo, first item Magi's. Cítíte to?
Kamu Nunu je hrozně silný juggler, no kapa. Čet, musíte vždycky za Nuna jakoby zjistit, jakou linku se platí gangovat, OK. Protože třeba gangovat ten bot linku se neplatí, protože mají Lux, která dá stun, a Caitlyn, která dá Ečko. Co uděláš, co uděláš? Ukáž? 10 stacků, čet, to znamená, že tam koupím Majest a mám hnedka movement speed. Přesledujte, o kolik mi to bude se movement speed. Z 433 na... 470, ty magore. Čo podle mě můžu jít full AP, neboli Everfrost, teda Rocket Belt. Oh, takže sledujte tu Irelia. Tohle je pro všechny Irelia haters. Ty. Tak, krása, 14 taků na meče, tam pane. Mám 174 AP. OMG. No tak ještě jednu ty Irelia, no. Protože byl vytočený, kámo. Jde Kane, okej, okay, Kane dále, můžu říct free Heraldose. Nice. Kane dále, Heraldose. Nice, 320 goldů. Oh, ne. Nice. 20 staků, kámo, už jsem se bál, kámo, že přiložím své staky. Krása, a můžu říkat si koupit celý Rocket Belt. Podle mě bych měl, kámo, vykempit úplně tu Irelia, ale úplně. Nebo ten kase, kámo, prohrává, takže podle mě bych měl, moje strategie by měla být rozmrdat co nejvíc to je tu Irelia, abych ji třeba donutil jít AFK. Protože už teďka píše Jungle Div, kámo, surrender, takže podle mě, když tam dáme ještě takových 5 gangů, a třeba budu tady ani čekat, víš, tak to bude podle mě ideální strategie. Ty vole, tak to se mám neodchytil, ty vole, ty magura. Jsem rychlejší. Mage ice, movement speed. Mňam. Ten movement speed. Co ten damage? Okej, okay, Ezreal postavil first item crownu. OMG. To je noob. Kamo ta Irelia? Kamo je to možný, že Gangplank furt prohrává proti Irelii? Je dostal 20 gangů? Nunu? Co píše? On neví, že jsem tady. Where are you? Hello! What? Ty hejsa. Ty neutečeš. Ty hejsa. Nice. Krása. Pozor. Ok, ten heal? Ty pičo. Kurva. No, to bylo zajímavé. Kamo, Kane je největší counterpick do Nuna. Já potřebuji gangovat někoho, ale jak můžu někoho gangovat, když nikdo není na lince, kámo, v enemy týmu. Neutečeš, kamarádičku. Ty neutečeš, kámo, můžeš za všechno. Flash, Gale Force, Bčko. Pozor. Ne. Proč intíte? Já se zajímavé, že to lakuju. Pozor! Co tě... Je to čistý magor! Na mi E! Dole je tál, chlapci. Bych se dal solo, že? Pozor. Jdu! Nice. OMG. Budeme mít 3 infernal draky. Nechod sem, Caitlyn, varuju tě. Pozor tam, Kane. Utíkej. Kryju ti celá na Georgie. Ale...
Nice. Wait, get on. GG, chlapci. To je krásná hra, OMG, kéž by to bylo takhle, kámo, na Champion Marathonu. O můj bože. Ještě mám, to byl konec toho videa, jestli vám to bylo, prosím, to chci dát ten like. My se vidíme našeho Champion Marathonu. Peace a love.